Já jsem si nevypálil to jídlo. Rychle. Počkat, má to cenu. No, možná, nevím. Vypal se. Tak, a tyko s ním tohle, nevím. Možná to dám sem místo toho rychle, či to vypálí. A vyrobím si ty boty. Nezmatkuj, Keo. Nezmatkuj, ještě něco pokazíš. Vím, co přesně udělám. Nastražím okolo tohle pasti, aby mi někdo chtěli vlast nahoru. A světla, chci sem udělat hodně světel. A chtělo by to luk. Já mám 6 stringů, já si udělám luk. Tak. Mám docela dost toho, mohl bych si ten luk i enchantovat, mám 3 levely ještě. I když to mi bude tak akorát stačit na to, abych se ho enchantoval brnění, tak to si radši enchantuju brnění. Kdyby měli luky i oni. Nebo bych mohl vykopat ještě nějaký uhlí a pak bych měl i na to. Rychle, kde je uhlí? On možná bude den, až začneme. To je jedno. Tady je uhlí. Ještě jedno. No, ne. Rychle, ještě uhlí. Bobové tu nejsou, krávy. Tebe potřebuju, krávo. Díky. Ne, maso mi spadlo, ne. Došlo mi místo na disku. Pacík to pokazil celý. Můžu si něco udělat, ze 4 boty si můžem udělat. Tak já si to tím nechám. Tohle si vezmu. Přesunu si bednu. Tohle si vezmu. Tak. Jdu nahoru. Hop. Se rozednívá a já nevím, kolik máme času. Z tohle toho nějak to nepoznám. Když možná moc ne už. Uj. Uhlí, tady je to uhlí, o kterém jsem mluvil. Uj. Plešoplejty, potřebuju plešoplejty. Když to nejsou moc nenápadný. Ha, vedle. Beru uhlí. A jede se dál. Hodím si sem všechno. Steak jeden tu mám, podpálím ho, tak. Jde se to naenchantovat. Udělám si to oblečení. Bude krásné, bude měkké a bude zářit. Bude takové jednorožčí, jako My Little Pony. A ještě mnohem lepší. Hej, právě padá zeď. I když bych měla natáhnout redstone, uj, udělat to na páčku, dobře, tak to už nestihnu. X, to jsem nechtěl, rychle pryč se schovat. Kde mám jídlo? To byla rychlost. Projector protection. Vím, že se nikdo nevleze, neodpálí mě. Ještě. Když to enchantuju. Ještě tohle. A rychle si nadává žola. Co když se odbuchnu tady. X, rychle tohle sem. A jde si připravit. No tak pojďte. No bych se mohla vydat odvážně do boje, ale toho se bojím. Tak já všechno mám u sebe. Nikoho nevidím. Asi. No. Tak nic, tak já jdu dolů. Já si vykopu nahoru někudy jenody. Možná přitom najdu diamanty. To byla paráda. Tak a jdu se vykopat nahoru tudy. Mohla bych dojít do tého čtvrtého pola, kde nikdo nebyl. Nevím, který to je. No, či se tady zabarikádu ještě víc. To je bezpečnější. No, někoho vidím. A je to? Je to pryč, sakra. Ha, zase. Je to Kiki. A nevidím pacíka. Leda by už to vzal. Někdo někde. Jede se nahoru. To je tak hrozně, ta hra trvá hrozně dlouho, když se lidi zakopávají. Keo! Jo, zakopávají se a trošku bojuj. Bojte už do pokyky. Co nevidím. A, vidím. Ne, to je špína na obrazovce. To není pacík. Nic proč. Ne, že bych si pacík normálně prostě špínou na obrazovce. Taký pohyb? Tam jsou krávy. Dobře, enchantujem si luk. A power 1, to jde. A! Tentokrát jsem zdal, že bych opravdu viděl. Ne, protože je to stejná špína na obrazovce. Halo. Vy mě nesestřelili. Dobře. Do výšin nebeských. Tohle se to ukazuju, jestli na mě někde koukají. Patrně nahoru. Patrně. Se shiftem, aby mě nikdo neviděl. Protože jsem nesil žádný výbuch, nikdo nenaletěl na mou past.
Co mám jít do boje? Mám se po nich vrhnout? Jsem vybavená dostatečně. Udělala bych si zapalovač, ale nemám to. Nic na zapalovač. Meč mám, jídlo mám, dělám si něco z těch ledrů. Tady by byla, kdyby přinesli kýbl a naolili ho, tak na mě. Dobrý, ne, naolili. Ha! Ha! Tu, tu, tu. Prut bych si mohla udělat a využít to nějak úplně šíleně. Už nevím jak. Sranda to bude. Jakých tě si postavila, asi postavila hrad tady, takovej. Počkej, tak já se dostanu pod ní, tam mě neuvidí. Tak. Děláme si redstonky. Vždycky hodí, aspoň jedna. Prut. Tohle. Storkičky nepotřebuju, krumpáč nepotřebuju. Jabka, jdem do boje. A tak mě uslyší, když budu pod sebe dávat bloky. Klást je pod sebe. Určitě tady nebude nikde žebřík, protože proč by ho dělal. Nepotřebuje, aby jsme vylezli nahoru, ona na nás bude utočit ze zhora. Enchanting! Ne, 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 kdo? Dobrý, to byla ona. Bane of Anthropor, to si ze mě dělají srandu, dobře no. Uděláme božku. HABRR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 
Ne. Ne. Já to nejsem. Jau. Já to mám mrak. Tam nejsem, Giky. Já jsem jinde. Kde je? To bych chtěl jako zapalovač. Jo. Nemám železo, nemám ani to, tak počkat. Teď jako seženu zapalovač. Už to začalo, no ano, začalo, jo. Je to mrak, měla bych šli stalo. Kde je? Kde je ten keáč? Já si potřebuji se na zapalovač. Někde. Čekejte. Ne, než se skočíš dolů, Kiki. Počkej chvilku, než si vyjdeme zapalovač. Já tě vykouřím ven. Můžu na matku pustit dolů TNT. Jo, vidím tamhle. Jej, co to? Mala po mně hodila TNTčko. Ty jsi po mně hodila TNTčko. A máš si po mně další. Pryč. Kde je ta redstonka? Kde je ta redstonka? Musím si vyrobit novou. Kde? To si ti nedaruju, že po mně hodíš TNTčko. Počkej. Já se vrátím a se mnou přijde zapalovač. Doufám, že tady je teda v téhle mapě nějaký flint. No, vidím podzemí. Ha, našel jsem tady tohle. Tak hledáme uhlí nejdřív. Ne, uhlí nepotřebuju. Potřebuju železo. Kde je? Podzemí? V podzemí je? Co tam dělá? Doufám, že za mnou Kiki nesleze. To by byl boj napřímo a do toho se mi tyko nechce. Tak, mám crafting table. Potřebuju vypalovat. Ano. Pacíku, vylez ty svý díry, kam se zakopal a okamžitě se zabej vamou past. Dobře. Máme chvíli čas. Dispensary. Flint. Ha! TNTčka, 4 TNTčka! Ohoho! Ale ty ještě čím je zapálit. Já si můžu udělat redstone torče. Ty mě zajímalo, jestli Kiki už slezlo. Ne, protože... No, nevím. Uvidíme. Nevidím. Kam to zales? Kdyby se mi povedlo jí vypálit. Řekneme sekera. Tady je sekera. Tak já zkusím kopat dál. Držte mi palce. Nevím, jak je pravděpodobně, že když budu kopat takhle pod sebou, že najdu nějaký flint, ale uvidíme. Ještě něco chci? Všechno mám. Jídlo mám. Ha! Další. A? Nic, stále nic. Ha, našel jsem ho. Ano, tady je. Ano, je. Rychle, dej mi flint. Jak to vidíte? Jak tady kopu flint. A mám ho. Těš se, Kiki. Najít někoho. Jaká krafty u mě? Najít jeho tajný bedny, jestli vybral všechny. Ale prase. Budu mít maso. Dobře, neslezla. Zní to vypadá, že je to pořád nahoře. Tak. Tak jo, jde se na tebe. Tak který to byl strom, tenhle? Vybral to, dobrý, nemá paučiny. To
tohle podle mě vybral. Jo, hele, flint. Tak jo, doufám, že si to pořád dám. Aha, připravím se radši tohle. Kde je? Taky? Jsi tam? Ona slezla. Hoď mi flint, ne. Půjdu k němu do jeskyně. Bude nejrychlejší tam mě čekat. Tamhle je. Hele, ona jde do mýho domu, já budu sledovat, jestli... Ne, ne, kuk. Počkat. Kde je? To je tajný. Dobře. Mě to jsem odpálila. No. Má to dost opožděný. Ale ví, kde jsem. A nachytaná. Já, dobře, au. Ne, on má železný prut. Ano. Ona neměla ani žádný ten, ani žádný plášť, ona měla ani něco. Jaký to měl pasti, já jsem si toho nevšimla. Promiň, Kiki. Tak to je asi ode mě vše. Bojím. Tak mě zajímalo, kde je pacík. Jdeme na pacíka. Se 4 TNTčkama. Doufám, že tam taky nemá nějakou pas. Ha, pacík. Pacíku, kam lezeš? Já jsem myslel, že lezal za těma restonama, ne. Já si ho simu dolů, počkej pacíku. Ne, nikam pacíku. Je, sakra, těsně. Pacíku, řekni mi, kam lezeš. Viděli jste to, on tam teďka skočil z té věže a má sobě šíp. Já ho zasáhl. Konec hry. Co to bylo za taktiku, bylo to úplně nahoru. Tak to bylo parádní. Já jsem ho Tak jo, tak dáme asi někdy další kolo, takže vám děkuji za zhlédnutí. No a uvidíme se u dalších videí. Ahoj.